Strigl Pro PE jsou univerzální širokozáběrové prutové brány, které nabízí vysoký denní výkon a široké možnosti využití v průběhu roku. Prutové brány Strigl Pro PE mají dva boční sklopné rámy, které snižují počet hydraulických válců a zajišťují kompaktní přepravní rozměry. Přepravní šířka nepřesahuje 3 metry a výška 4 metry. Prutové brány Strigl Pro PE nabízí pracovní záběr 12 metrů. Strigl Pro PE lze v přední části osadit páskovým smykem crash bar, ideální řešení pro srovnání hrubé brázdy a nerovností, nebo speciálně tvarovanými turbokoutery, které jsou ideální pro narušení posklizňových zbytků nebo pro vzdušnění travního drnu. Lopatky páskového smyku a turbokoutery lze na stroji snadno zaměnit dle potřeby a požadavků předpokládaného využití v průběhu roku. Pracovní úhel páskového smyku a přítlak na turbokoutery lze v průběhu práce regulovat z kabiny traktoru pomocí hydrauliky. Strigl Pro PE je osazen 6 řadami prutů s maximální hloubkou práce 4 cm a hydraulickým nebo mechanickým nastavením pracovního úhlu prutové sekce. Pro kvalitní výsledek práce lze mechanicky nastavit odlišný sklon 2 zadních řad prutů, který se nastaví změnou délky táhla. 6řadé uspořádání zajišťuje vysoké překrytí a kvalitní zpracování v celém pracovním záběru stroje. Jednotlivé sekce jsou uchycené k hlavnímu rámu pomocí nezávislého zavěšení pracovních sekcí. Toto osvědčené technické řešení zajišťuje dokonalé kopírování v celém pracovním záběru stroje. Prutová sekce může být na přání osazena pruty Long Life. Konce prutů Long Life jsou osazeny karbidem. Provedení Long Life nabízí lepší pronikání do půdy za sucha, zvyšuje životnost prutů a zejména snižuje čas potřebný pro častou výměnu prutů v případě opotřebení ve srovnání se standardní verzí. Prutové brány mohou být pro ještě vyšší univerzálnost osazeny výsevní jednotkou Alpha Drill o objemu 800 litrů s Izovas ovládáním. Výsevní jednotku lze využít pro aplikaci mikrogranulátu nebo výsev meziplodin. Druhou variantu představuje aplikační sada s potrubím, rozdělovací hlavou a hadicemi, kterou lze využít v kombinaci například s čelním zásobníkem Fertibox FBF nebo Seedbox SB od společnosti Bednar. Aby se zamezilo vytváření a vzniku utužených míst, lze prutové brány Strigl Pro PE na přání vybavit kypřiči stop traktoru a transportní nápravy stroje v pevném nebo teleskopickém provedení. Strigl Pro PE. Univerzální stroj pro vaši farmu.